Vítám vás u dalšího videa. Tohle je takový vážnější téma, ale nechci vás vzdělávat, protože od toho jsou tady jiní. Pouze vám chci říct, jak tu anorexii vnímají právě anorektici. Hrozně dlouho jsem se rozmýšlel, jestli tohle téma mám vůbec natočit, protože víte, jaký jsou lidi, každý si může udělat nějaký obrázek a některé ty obrázky nemusí být zrovna nejlepší. Ale pak jsem si uvědomil, že by tohle video vlastně mohlo někomu pomoct, takže proto jsem se rozhodl to natočit. Chtěl bych jenom říct, ať si nepletete anorexii a bulimii, je to úplně něco jiného. Bulimici zvracejí, anorektici nezvracejí, třeba tohle. Hlavní problém je ten, že anorektici si to neuvědomujou. Nevědí, že mají problém, necítí to a když to cítí, tak se to strašně těžko řeší. Nejdůležitější, aby vám rodina v tom pomáhala, aby se s váma snažila problém řešit a jenom na vás prostě nekřičila nebo nedělala nějaký problémy z toho. Když mi bylo 15, to znamená, že končila devítka, začínal prvák, tak dřív jsem byl na základce strašně tlustej. Pak se to nějak zlomilo, začal jsem cvičit a začal jsem hubnout. Zhubnul jsem asi na 70, což bylo úplně v pohodě, jenže jsem si řekl, že to chce ještě kousek, prostě ta váha, aby šla dolů. Když začaly prázdniny, tak už jsem neměl 70, ale měl jsem 60 kg a zrovna byl 3týdenní tábor. To znamená, že jsem tam jel a když jsem se vrátil, tak jsem měl ještě o několik kilo míň. Oblečení na mě už prostě viselo, bylo vidět, že už jsem hodně hubenej. Ale já jsem si prostě nepřišel hubenej, přišel jsem si strašně tlustej a chtěl jsem ještě pořád hubnout. Jeden problém byl třeba to, že jsem měl zimnice. Byl jsem normálně na sluníčku a měl jsem na sobě mikinu a třeba nějakou vestu, ale prostě mi byla hrozná zima, protože jsem neměl podkožní tuk. To znamená nějaký izolant, který by izoloval to teplo ve mně a to šlo všechno ven, takže mi byla hrozná zima. Anorektici hrozně řeší cvičení a jídlo, kalorie, úplně všechno. To znamená, já jsem se v 7 ráno zbudil, dal jsem si budíka o prázdninách, šel jsem běhat, uběhl jsem na, nevím, třeba 7 kilometrů, přišel jsem domů, dal jsem si snídaní, to znamenalo jeden suchý rohlík a na tom dva plátky šunky. Všechno jsem si zapisoval a když jsem prostě dosáhl určitý hranice jídla, to znamená, já nevím, třeba 4000 kilojoulů, což je polovina doporučený denní dávky u člověka, který nevyvíjí nějakou moc fyzickou aktivitu, tak jsem byl hrozně naštvaný, když jsem to překročil. Člověk je tím úplně posedlej prostě. Furt musíte všechno řešit. Cokoliv má kalorií, všechno si zapisovat, brát si statistiky, kolik se toho snědli, co jste vypili, kolik se toho vypili, je to hrozný. Po 7-kilometrovém běhání a snídani většinou na řadu přišlo cvičení. 20 minut jsem si zacvičil. Celý den jsem pak řešil, co budu dělat, co budu jíst. Fakt jídlo o tom přemýšlíte pořád, když máte anorexii. Odpoledne 12 km na rotopedu, zasít večer zaběhat a zasít cvičit. Pořád platí, že prostě hlídáte si to jídlo, abyste měli doporučenou denní dávku třeba tu polovinu, nebo ještě menší, tu polovinu z té poloviny, to znamená třeba 2000 kJ, což jsou 4 rohlíky suchý, to fakt není nic. Chodíte k zrcadlu. Každých 5 minut se chodíte prohlížet k zrcadlu, jestli jste náhodou někde nepřibrali nebo někde nezubnuli. Pořád se prohlížíte, to je úplně strašný. A to nemyslím tím, jako že jdete ve městě k výloze a prostě se na sebe kouknete. Fakt, sedíte u počítače, nic neděláte. Napijete se lok, jdete k zrcadlu se prohlídnout, jdete zpátky. 5 minut se díváte na seriál, zas jdete k zrcadlu a zas jdete zpátky. To samý s vážením. Pořád se ten člověk váží. Tohle je prostě fakt jako docela špatná nemoc, no. Jinak, to cvičení, jak jsem říkal, tak to bylo každý den, 7 dní v týdnu, 31 dní v měsíci. To nebylo to, že bych cvičil takhle dvakrát, třikrát denně, prostě bez přestávky, po každý, jídlo, to samý. Když ta váha nešla dolů, člověk byl strašně naštvaný a zklamaný hlavně, sám ze sebe. Jednou si zapomenete zacvičit a je vám z vás špatně. Takhle to u mě bylo asi 2 měsíce, než jsme měli na zahradě grilovačku, kde jsem samozřejmě skoro nic nejet, ale tam šlo o to, že mě někdo vyfotil bez trika zrovna u jednoho rodinného známého, který docela dost cvičil a asi po 14 dnech jsem se díval na ty fotky
A až tam jsem si právě uvědomil, jak vypadám a co to se mnou je. A to je to nejdůležitější. Pokud máte nějaký takovýhle příznaky, tím nemyslím jako ze srandy, že prostě jednou za týden si nedáte v oběd nebo večeři, ale fakt až takhle, když to hrotíte a hodně hubnete nebo máte hodně málo kilo, tak se prosím zamyslete nad tímto a třeba tohle video někomu pomůže s tímhle problémem. Protože vím, že se na mě dívají i puberťáci, teenageři a děti a právě anorexie se nejčastěji vyskytuje od 14 do 18. Nebo pokud se na tohle dívá někdo, kdo má v okolí někoho takovýho, tak ať mu to pustí, třeba mu to pomůže. Pokud je tu někdo takovej, tak prostě nestyďte se, napište mi a hlavně, když máte tenhle problém a uvědomíte si ho, tak začněte jíst normálně. Nemusíte se přežírat, ale začněte jíst normálně a hlavně necvičte jak zběsilí 4x denně. Oni ty pauzy jsou taky důležitý. Vím, že na téma anorexie bude video ještě dělat Vidrail, takže určitě zčeknete jeho kanál, je to v popisku videa a mrkněte se na to video, až ho udělá. Já vám děkuji, že jste se koukli na tohle video. Nebyl to pro mě zrovna nejjednodušší to natočit, ale snad to někomu pomohlo, takže mějte se krásně a ahoj.